a tiskovkou vypadá. Jenom krátce jsme se teď zamýšleli nad preambulí toho tiskové zprávy, která se teda bude týkat toho našeho setkání a pak náplní toho našeho setkání a především samozřejmě toho upozornění a varování odpovědným orgánům ve věci teda těch stále tak přetrvávajících škod na životním prostředí a rizik s tím spojených s pobytu teda té okupační armády tady. Takže je to samozřejmě jenom hrubě a teď vlastně taková ta preambula, jak by asi mohla vypadat, bude se to ještě samozřejmě upravovat, ale na vás je teda, abyste to pak... Dobrý, já tady mám všechny. Děkuji, můžu dát nohy pak na to, ne? Dobře, takže Společnost pro trvale udržitelný život České a Slovenské republiky zorganizovala 24. setkání, 24. memoriál Josefa a Petry Vavrouškových, Bobrovci, v Západních Tatrách. Aktuálním tématem tohoto setkání, aktuálním tématy bylo sté výročí společného státu a spolupráce při ochraně přírody a krajiny a zároveň 50. výročí okupace vojsky Varšavské smlouvy. V této souvislosti účastníci upozorňují, že kromě ztrát na životech, škodách ekonomických, morálních a tak dále, tu existují, vznikly a nadále existují velké environmentální škody. A pak už by teda mělo následovat to vlastní, ten vlastní odkaz na ten text, text výzvy, který vidíte. Čili tohle by měla být ta preambule, ty tiskové zprávy, která by měla zaujmout ten novinářský živel, aby se podívali i do ty přílohy. A tak to vidíte asi tak, že dáme to asi nemusíme číst, některý to vidíte. Takže jestli to teda můžu to... Asi oni špatně je vidět, že? Takže to by bylo asi dobrý. Spíš jako abych viděl celý řád. V rychlosti. Já koukám, já vidím. Výzva účastníků. Stránku, a ta se nalavo se dá zatvorit. Vlevo. Akorát, že jsme teraz polovinu nad tím seděli ještě a že jsme vlastně toto nahradili touto zastručněnou preambulou a už to potom priamo nadvezuje na zmienku o tých škodách s odvolaním sa na tých prílohy, ktoré o tom detaľne hovoria. A tie tu už nebudeme asi preberať, lebo už kolovali aj na tom našom mailingu. Tu je len veľmi stručne, asi troch vetách povedané, ešte v tej tlačovej správe, že aké asi školy, na koľkých miestach sa tie Rusáci vyskytovali, kde tie školy napáchali, koľko sa asi investovalo do odstraňovania tých škôd, ale ešte stále nie sú celkom odstranené a všetko ostatné potom tých prílohách. Takže jestli k tomu chcete někdo, ano, tak tam se hlásí. Já mám jenom spelling, ten ani ne spelling, ale tam v tom posledním řádku, teď mluvím český, já bych tam dal Česká ani Slovenská republika, protože ještě Česká a Slovenská, to je návrat ke starému názvu státu a zní to divně. Česká republika a Slovenská republika. Ne, ani, buď, anebo Česká, ani Slovenská republika nejsou. Jasný. Ještě k té preambuli. Představím, ta okupácia nebyla vojskami Varšavské zmluvy. My jsme byli okupováni sovětskou armádou. Invázia trvala 2 mesiace. Po 2 mesiacoch to nezostal nikdo jiný, len Rusák. Čiže okupácia byla sovětská. A hovoríme o okupácii. Jo, to je fakt, to je pravda. No to môžeme ešte počiarknúť tým, že v rokoch 68 až 91 by bolo jasné, že nehovoríme o tých týždňoch invázie, ale o tých 23 rokoch okupácie.
To jsou škody po Rusáci. No pozor, ale my si připomínáme 50. výročí jakoby invaze a ne okupace. A tak bych dal, že připomínáme si 50. výročí okupace, po které následovala 23 roku okupace sovětským výborem. Protože jestli to chceme kvázat v tom výročí. Místo okupace tam je invaze, 50. výročí invaze. A nasledujících 23 rokov okupace sovětskou armádou. Jo, bývalo sovětskou. Nebo ne tam sovětská právě sice, to říš. Nějaká volovina tam. Je to gramatické. Závěrečná odstavky, podpíšeš. Je to skočilo, jo? Tak si to radši asi necháme na to. Máme to, jo? Takže okupace... Tam bude invaze. No ale to můžeme, musíme napsat. Pište to někde na papíru, že to tady budeme muset. Ale je to zase moc dlouhý oboj. Tam je... No tak 50. výročí není okupace, že jo? No, to je já jsem dal dobře, sovětská armáda, máme 50. výročí, kdy nás okupovala sovětská armáda. Ještě přitom se podíval jiný, ale okupovala nás ta sovětská armáda. Celou tu dobu? Já jsem si dovolil do ty preambule, jak tady... Ne, jedná se o to, že pak je to trošku jako dlouhý, jo? Ano? Hej, pardon, kompromis, 50. výročí začátku sovětské okupace. No. 50. výročí začátku sovětské okupace. Tak, dobře. Jo. A všichni jsou spokojeni. To je důležité. Až na sověty. Sadní tvoje sadě. Ty za to nemůže o tom, že ty Ukrajinci. Sovětský, dáme za sovětskou okupace. Okupace československá vojsky. Sovětské okupace československá, tečka. Tak se tam ten konec můžeme dát. Československá. A dobrý, a už zpíte. A už zpěl do smlouvy vynechá. Tak, tak a tečka. Tečka, bodka. Vymažená, no? Ano, vymažená. Teď máš, no. Začni tě písat. Začni tě zvyslat. Začni tě kompromis. To jsou ty chytrý mašky. To dělá ty věci, které jenom tuší, že by si chtěla. A bude snad, kdy nebude jako napsat, už začal. Kovovat prezenčky, ježiš. To už tak je. O to tu napíš. To právě napisnou, to já si ho odporučám, aby jste si mluvili. Dokladě jsme tu boli, možná si nějakého pojíček, Jirko. Antona, že nějak počítače, která už ty super počítače komunikují mezi sebou. Svojím jazykom, který si vypovědí. Máme podložku na podudě. To, co mi nerozumíme, je toto, že toto nám nemůže nijak rozházať. Juro, já vím, že ty máš taký fakt trefný, jako klínec. Mě to trošku děsí. Takže já myslím, že
můžeme přikročit semináře. Můžeme přikročit dalšímu s tím, že můžete, když tak ještě samozřejmě, pokud na něco přijdete, že je tam nějaká nepřesnost, tak jako... Pan Souhlasil, pardon, já jsem samozřejmě klínovák a nepřipřecem tý si to, ale co vlastně jako, že chceme? Že je to třeba dočistit, jako? No, dočistit tam jde o to, že oni dávají na to stále čím dál tím míň a míň. Ano. A tím se to prodlužuje prostě dál a dál, jo. A to je ten malé. Nemluvě to, že to jsou ale jenom vlastně ty, to čištění je takové, aby to vyhovělo našim normám, ale to neznamená, že je to vyčištěný, jo. Tam se bude muset dál monitorovat například, aby to náhodou jako se najednou třeba nebo třeba nešlo dál, jo. No a potom pardon Plamínek napísal takovou velmi podrobnou tlačovou zprávu, která ale... Aj dikcio, aj rozsahom je trošku cez čiaru, ale zase bola by ešte podarilo, tam sa zameral na tie vody, teda podzemné vody. A teď v tých klimatických míženie, že to je ako dôležitý. Že tam by sme to dali tiež ako prílohu osobitnú o tom ohrození tých podzemných vôd, tých lapských teda sedimentov, ktoré naďalej pokračuje. To by bola taká ako špeci príloha až ďalšia. Teda nešlo do koša, ale... Dobře, jo, takže jsme takto domluvení.